Středeční vlna se blíží ke svému závěru, nicméně my jsme si pro vás na samotný závěr nachystali takovou malou lahůdku. No, přátelé, řekněte, nechtěli byste někdy vědět, co bude? Ano, to, co bylo, se natěšeně, tak víme, to si pamatujeme v tom lepším případě, že jo? To, co prožíváme, tak je jasný, ale co bude? Ano, ano, co bude? Jak to dopadne? Potkám osudovou lásku. Ožením se, vdám konečně se. ten vítězný los, který mi zajistí 400 milionů korun. A tak co bychom chtěli mít všichni. Kdo to všechno ví? No, ví to asi jasnovidkyně, možná také, host. která se věnuje chiromantii. Vy studiu vítáme Janu Olbertovou. Dobrý den. Vítejte nás, dobrý den. Jasnovidku, chiromantičku, bylinkářku, možná moderní čarodějnici, můžeme to takhle říct? Čarodějku, to možná zní líp. Můžete. Můžeme. První kategorie. Vítejte. Jak to bylo? Koště nemám. Tak. Jednoduchá otázka na začátek. Jak jste se k tomu dostala? Úplně náhodou. Prostě jsem se tak narodila, zajímalo mě to od raného věku. Jste to jako v sobě pozorovala? Co bude, jak bude a takovéhle věci osudové mě prostě zajímaly. Aha. A čím jste začala? Čtením z ruky, když na základní škole. Místo diktátů jsem si četla knížky pod lavicí a dostávala jsem potom kázeňské špatné známky, ale vynikala jsem zase v té chiromantii, co se uplatnilo později. Takže paní učitelka sice dala z diktátu 5, ale potom přišla, tak co mě čeká? Jo? No asi po letech. Po letech. Až jsem se projevila, proč jsem nedávala ten pozor. Na co se všechno zaměřujete? Co je vaší činností? Asi energetický toky, protože z toho to všechno vyniká vlastně a vzniká. Takže ty energie, vlastně kam se směřujeme, tak jsou nějakým stylem aktivní na nějaký frekvenci, jako televize nebo rádio. A vlastně podle toho se intuitivně dá podchytnout nějaký záchvět toho osudu a z toho se vlastně vychází. Z toho se vychází i z toho čtení rukou. Vlastně ty ruce mají nějaký čáry a to jsou vlastně záznamy našeho psychologického rozpoložení. Kudy půjdeme a tak. Jo, takhle. Aha. A když takhle potkáte nějakého člověka, tak na první pohled dokážete říct, teď koukáme na sebe, takhle dokážete něco určit? Většinou používám ty ruce, že si prohlídnu nepatrně vaše ruce, protože to je vlastně jakoby choroba z povolání, taková deformace a z toho já vycházím. Jo. Můžete už vidět takhle, když se nemusím vidět ty čáry a různý takovýhle věci. Takhle třeba rozložení prstů nebo takhle to mi nestačí. To je takový sporný potom. Jasně. Takže čtení z rukou je taková jedna vaše oblast? Potom tady vidíme tam karty. máme dál? Co tady máme dál? Čtení z karet, protože je to jednodušší. To probíhá jak? Vy si vlastně vytáhnete, zamícháte si karty, budete si myslet na něco, co vás zajímá, nebo co potřebujete vědět, třeba jestli máte změnit zaměstnání, nebo si máte koupit tuty, boty nebo jiný. Jo, takhle. Který se vám více budou hodit potom do práce a tak podobně. A z toho vychází vlastně ty karty. Tam jsou obrázky a je to intuitivní opět a je to hlavně jednodušší. Ty obrázky hodně napovídají. A vy tady máte 3 karty. Protože každý vlastně jsou určený někým jiným. Některý jsou hodně duchovní, což jsou tarotový, to jsou tady ty. To jsou cikánský, vlastně z pragmat cikánů. To byly jako jedni z prvních takových hodně šarlatánů a věštců. A tady tyhle ty karty, ty jsou paní Lenormand navržený a s těma pracuju já. Mám je takový jakoby nejradši, jsou něco mezi pikovýma a tarotovýma. Když se na to podíváme blíž na ty karty, tak ještě tady vidíme pyramidy, abychom to vyložili všechno nebo popsali všechno, tak to je zase co? To jsou vlastně takový energetický zářiče. Čistící, energetický. Tuto je přímo orgonit, teď jsou hodně běžný a vyhledávaný, protože vlastně odrušují negativní zóny, což třeba tady v televizi hodně elektroniky, že, tak aby vás nebalila hlava, nebyli jste unavený nebo nebylo nějaké přetížení, tak na tohle se to používá. Dobře, takže to jsme si tady popsali, co tady všechno máme. A necháš se podívat do ruky. Co děláte s takovými nevěřícími Tomáši a Michali? Nechávám je, ať se přesvědčí sami. Ať jsou ano. Ať jsou strůjci vlastního štěstí.
Jo, protože přesvědčovat to nemá smysl a každý si na to asi dojde sám, protože ty energetické toky prostě plynou a ty se prostě nějak nezmění, pokud se nezměníme my. Takže určitě tam v té ruce bude nějaký záznam jistý, který je charakteristický pro vás třeba. A vidíte i do budoucnosti z té ruky? Ano. A do minulosti? Taky. Tak ty jdeš na karty, já jdu na ruku? Jo, výborně. Jo? Dobře. Jo? Dobře. Tak začneš rukou, nebo mám začít kartama? Tak vy začnete rukou a vy kartama, protože si budete muset míchat, teď si tam vložíte svoji energii. Dobře, a vy mi zatím ukážete ruku. Vyšel za vama? Pojďte. Jo? Tak jo. Tak, kterou? Obě? Aha. Mě trošku klepou. Jako Mně taky, takže to si budeme rozumět. A tak zkuste nám třeba jako i nahlas, ale to jenom to hezký nahlas teda. Teďka. Jsem jedno velké ucho. Tak tady máte třeba čáru života. Tady máte podpůrnou čáru života, protože je vidět, že v životě máte spoustu překážek, nebo jste měl, a abyste bravurně dal, tak máte ještě ochranu ze zhora, abyste vlastně tím životem krásně prošel. Co se týká třeba zdravotních problémů, nebo já nevím, partnerských, obchodních a tak dále. Tohle je čára hlavy a to je čára srdce. Tady ty pahorky ty určují, jaký jste charakteristicky, k čemu máte dispozice, k čemu ne, kolik budete mít partnerů, manželství, a tady jsou čáry třeba zdraví. Čára úspěchu a vůbec životní cesty, té kariéry, kudy chcete jít. Tady nevím, máte tady zranění, nebo to tak má být? Neměl jste to někdy šitý? Ne, ruku ne. A ona pravá je jiná než levá? Vždycky jedna je dominantnější, jo. Buď jste pravák, nebo jste levák, a do jedné ruky vždycky do té dlaně je vsazeno, co je vám daný do vínku, a do té druhé, jak vlastně se vyvíjíte v tom životě. Protože jsou nějaký předurčení. Pojďme trochu konkrétně. Hezký jsou zvědaví. Já bych řekla, že spíš máte takový život více rozmanitý. Nejdete jedním směrem cesty, jak už jsou lidi třeba, nevím, v obchodě, prodavačka, tam má prostě jistý směr. Vy máte více možností vlastně obživy, tudíž se více směřujete v tom životě. Sice vám to dává, kolik vám je? Musím vědět, abych se... 39. Takže třeba dřív, abyste dosáhl této kariéry, tak jste měl hodně překážek v životě, který jste musel vlastně jakoby se prokousat, abyste došel třeba tam, kde jste dnes, a to vám dávalo opozici, protože vám to zasahovalo třeba do toho, že jste nemohl dělat něco jiného, tudíž vlastně jste se musel omezit v něčem, psychika třeba byla oslabená, protože člověk se nemohl nikde stavět, partnerský vztahy, rodinný vztahy, to všechno se do toho zapisuje, když člověk někam chce dojít a musí všechno za sebou nechávat. Pak jsou tady nějaké věci, jakožto třeba před zdravotními problémy ochrana, či úrazy. Tady máte třeba v minulosti okolo 25. roku, že jste se musel hodně rozmýšlet, co budete v životě chtít, kudy půjdete, protože tam byly nějaké opozice, rodinné nebo citové, a musel jste vážit vlastně, kudy půjdete. Jo. Potom úspěchy, čára úspěchu a kariéry. Vlastně tam jste zůstal na nějakou dobu prostě stát a musel jste taky na sobě se vypracovávat, abyste mohli o kousek dál, nic nebylo jednoduchý. Tady ten čtvereček, to znamená zase ochranu před určitými úpadky, abyste prostě tu cestu nevzdal a abyste si ji vybičoval, abyste mohl jít dál. Tady máte třeba čárky, sice jich je víc, ale to je to, že máte vnitřní kreaci, třeba dělat moderátora, ale máte těch kreací v životě víc a vy se musíte pro nějakou rozhodnout. Nemůžete dělat třeba 5 věcí najednou, protože je neuděláte dobře. Jo, vždycky třeba 2 nebo 3, aby byly prostě perfektně udělaný, protože malíř, kdyby dělal 5 profesí, tak v životě ten jakoby obraz namaluje a tak podobně. A tohle všechno se dá z ruky vyčíst? I mnohem víc. Dají se tam vyčíst rozvody, nehody, svatby, narození dětí. Určitě by to chtělo o trošičku více času. Tady máte potom, že literatura
vás bude hodně zajímat, že snad budete chtít i do něčeho psát nebo něco takového, ale je to v pozdějším věku, je to okolo 50 let. Tam si teprve dojdete. To jsou kolotoče. Tak to si přečtu. Hodně často budete ještě přemýšlet třeba nad tím, jestli jdete dobrým směrem, jestli nechcete jakoby přepočítat, nechcete něco lepšího, nechcete se vzdát něčeho, co už vám vlastně nedává do života ten smysl, protože člověk vlastně jak se vyvíjí, tak se mění. Jo, a mění se i jeho touhy a tak podobně. A když tam vidíte něco špatného, tak to neřeknete tomu. Spíš toho člověka připravím. Jo. Spíš toho člověka připravím na to, že by se třeba za 5 let mohlo něco stát, pokud prostě nezmění svůj postoj životní a myšlenky. Takže pokud žije nějakým nezdárným životem a za 5 let tam má nehodu, tak samozřejmě se jí může vyhnout. Jo? Je to jenom upozornění v těch rukách. Takhle ovládáte osudy lidí? Nemusím, jenom když chtějí. Oni se mě kvůli tomu najdou. Jo. Třeba volba školy. Jo, jestli mám na takovou školu nebo na vysokou školu, jestli na ní mám jít, jestli ji dodělám, to se tam všechno dá. Energeticky vyčíst, jestli ten člověk má tu vůli to vůbec dotáhnout. A to stejný jde z karet udělat? Víceméně ano. Tak to můžeme. Tak já moc děkuju. Akorát, že z těch karet nedáte celý život. Tady si je vám vidět. A pokud byste chtěl něco do budoucna změnit, tak musíte na sobě hodně pracovat, protože ty čáry se vám můžou měnit během půl roku. Takže se doporučuje ruce naskenovat nebo nějak obarvit a otisknout a potom se třeba za půl roku podívat, jestli už jste něco napravil, jestli jdete lepší cestou. Můžete i z té cesty samozřejmě sejít. Když byste spichnul, tak prostě sejdete a tak to myslím, že už byste narazil. To si myslím, že Michalovi nehrozí. A teda, jestli můžeme zkusit i ty karty. Samozřejmě. Takže já jsem je tady zamíchala s určitou otázkou. Tu otázku vám mám taky říct? Ne. Ne, dobře. Dáte mi 7 karet z toho balíčku. Jedno, kterou rukou je tahám? Mně určitě. A já se vám budu snažit odpovědět. Jak dlouho se věnujete tady té činnosti? Já bych řekla od 9 let. Takže hodně dlouho. Oni jsou některé věci tak trošku dědiční. Takže mě to tak spontánně začalo zajímat. A opravdu začala jsem tu chiromantii, prostě náhodou dostala knížka a zjistila jsem, že ty čáry v životě mají nějaký smysl. A začala jsem to studovat a vlastně studuju to stále. Jo, protože nekončící proces. Přesně, vždycky objevíte něco nového. Tak ptala jste se na tu dobu, jak skončí třeba tento rok, jestli pro vás bude úspěšný a kam to bude pokračovat. Ptala jsem se na začátek příštího roku, 2014. Tak pro vás to tady vypadá docela úspěšně, jelikož jste si vytáhla, že jste pevná ve své profesi, co se týká určitých hranic. Máte tam disciplínu, máte tam řád a víte, co chcete. Tudy si jdete a po naváhavé práci vlastně sklidíte, jo, jako prostě žně. Když prostě zasedíte obilí a dobře se o něj staráte, tak máte výtečnou sklizeň. Do budoucna určitě máte hrozně velké sny a chtěla byste to dotáhnout dál a tady máte velký nabídky do toho života, že vám přijdou jak pracovní, jakoby úspěchy, pracovní nabídky, tak i finanční a budou se vám plnit sny, protože vy už vlastně v tom roce jste na tom pracovala. Veškerý dary, co v sobě máte, tak do toho vkládáte. Jdete prostě takovou tou vnitřní silou lásky prostě. Jo, vy v to věříte, tak si proto jdete a tudíž jste strůjcem svého osudu. Protože kdybyste seděla doma a přemýšlela, jak jako něco očůrat třeba, tak prostě tam se nedostanete. Ale takovou tou vyloženou pílí to dosáhnete. Takže tady do budoucna máte i úspěchy finanční, jistý nabídky, který vlastně vás potěší a na konci už je prostě tajemství, víc vám říct nemůžu, protože bych vám otevřela cesty mnohem dál.
A třeba byste v tom příštím roce nebo v tom začátku nepracovala tolik a už byste na to čekala. Makat budeš. To je dobře, že ale to tady nemůžu prostě otevřít. Dobře, takže to je ta kniha, která je zavřená, to jsou velký tajemství, které vlastně do budoucna přijdou, ale nejsou špatný, protože jsou podložený i hezkýma kartama, jakoby energeticky dobrýma. To je každodenní život, tady to slunce. A to je to, že vlastně já teď v tuto chvíli vám to nemám jakoby otvírat. Buď ne tady ve studiu, ale v soukromí, anebo vůbec. To už bychom zase do toho museli jít do té hloubky dál. Určitě. Rozhodně to je i s cestováním, takže budete v pohybu. Takže Verunka je spokojená. Krásný, já jsem spokojená. Tak když se dozvíte, že sklidíte to, na čem pracujete šíleně dlouho a že se vám potom budou plnit sny, to bych přála i vám, kdyby se vám to takhle jako povedlo, kdybyste si vytáhli takhle hezký karty. To je pěkný. Děkuju. Rádo se stalo. Co všechno se dá ještě krom karet a věštění z ruky u vás dít? Čím se ještě zabýváte? Co ještě? Duchama, energetickýma tokama, protože to je vlastně jedno s druhým. A energetické toky, co to znamená? To jsme my, to jsou naše myšlenky, to jsou naše pochody, to je vlastně tahle země, různý energetické vlnění, takže víceméně je to úplně všechno. Jo, jak ráno vstanu, jak myslím, co plánuju do budoucna, jaký mám představy, že chci něčeho dosáhnout a jestli je to vůbec reálný, jestli na to mám, jestli na to nemám, jestli pro to něco udělám, to jsou všechno energetické toky. Jestli se ráno rozhodnu, že vstanu a sednu na vlak v 5 ráno, anebo ne, jo, to je všechno a tam se ty osudy vlastně odvíjí. A ty energetické toky se dají vypočítat. Už třeba Santini s nima pracoval, aby stavěl nádherný chrámy, tak počítal vlastně s energetickýma tokama Hartmanovou mřížkou a je spoustu dalších praktik, kdy se dá vypočítat, aniž byste toho člověka viděl, kde v tu chvíli, na jakém místě třeba stojí. No, nám se kolega zmínil, že vy dokonce umíte i to, když třeba někde něco zapomene, mobil, peněženku, tak vy i na dálku umíte říct, kde ta věc je? Dá se to, stojí to hodně energie, protože se musíte zaměřit, ale víceméně i to je možné, protože zase je to nějaký energetický tok, takže ta jasnozřivost se dá využít, tak jako telepatie nebo, já nevím, když si něco přečtete a zůstane vám to v hlavě grafická paměť, tak všechno se dá využít. Takže až něco ztratím, volám vám? Můžete. Pokud to budete chtít najít, tak já určitě. Teď u vás vnímám jako velký dar, který takhle vy samozřejmě ještě nějakou tou prací vylepšujete. Ale není tam i nějaká stinná stránka? Nestává se vám třeba, že potom se napojíte na nějakého nešťastného člověka nebo vám přijde nějaká informace, která je... No určitě. Ten průchod rozhodně není vůbec jednoduchý. Není to nic, není zadarmo. Určitě to duchovno přichází, nebo aspoň ke mně a více lidí, co jsem slyšela v takhle pokročilé profesi, že to jde většinou přes nějaký ztráty. Takže abyste tuto všechno uměla jste vést lidi, tak musíte nejdřív vy něco obětovat a vyzkoušet si to. A vidět třeba nějaký ošklivý věci nebo tak, i to se musíte naučit. Vidět ztrátu blízkého člověka, vidět nehody, vidět tu bolest, tak vlastně přesto to prochází. Až se naučíte pracovat s tím, tak dostanete jako dar to hezký vidět. Jo. Já jsem zrovna měla ten oprácený styl, já jsem nejdřív viděla smrt, bolest, utrpení a pak jsem dostala dar vidět i ty hezké věci. Takhle. Takže nic není zadarmo ani v tomto. Ne. Paní Jano, moc děkujeme za návštěvu. Já děkuji vám za pozvání. Že jste nám to zamotala jste mě to ještě víc. To jsem ráda. Než jsem to měl zamotaný před vaší návštěvou. Ale to je možná akorát čas na to, aby jsme třeba při příští vaší návštěvě zase pokročili dál. Jana Olbertová, kdyby vás chtěl někdo najít, tak pod tady tím jménem, nebo máte ještě nějaké umělecké? Nemám žádný pseudonym, zatím jsem na tomto jméno. Jak ztratím peněženku, mobil, hned vám volám. Ano, peněženka asi už bude těžko dohledatelná, si myslím, že ta se hodně rychle přemístí, ale jinak určitě se to dá. Super, děkujeme moc za návštěvu. Taky, děkuji, nashledanou.